everything yeah, okay? Yes, some dust on the leak on the mass, miss. I hope it clears up. Uh-huh. You're good to go. Have a nice day. Listens to that garbage. I got the right to refuse service to anyone. I do not do business with clanks. I always go to the same checkpoint. The woman there is very nice. It's your turn to buy the coffee. Celý oddělení je skorumpované. Já bych to normálně nedělala, ale musím říct, že je strašný, jak s váma augmentovanýma zacházejí. Doufám, že Santova podpůrná iniciativa na tom něco změní. Kéž bych mohla udělat víc. The only way I'm continuing this conversation is over a beer. You have a permit for that? Ten hajzl leze do řídí a dostane půjčku. You are still deciding. Come back later. Stop. Identification. Come in. Nemám co hlas. A customer, welcome. Hezký vybavení. Je tam něco podezřelého? Vážně jsme k něčemu dobrý. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Granted.
si sloužil kolem. Já jsem tady poprvé. Zažádám o přeložení krabice. Lechu. Diddy has gone to hell. Rather, stay quiet. Kapitánka je ale kráva, co? Should have stayed home. Heading out. Can't defend against that kind of team. Máme tady klid. All right, moving back out. Kde mám střídání? Make it through this shift. Rather, stay quiet. City has gone to hell.